Ahoj, Honza, MetaLearning.cz. Mám radost, že se dnes vidíme a slyšíme u další lekce. Tato lekce je jedna z těch, na které bych mohl vytvořit celý kurz. Pravděpodobně by to ode mě nikdo nečekal, ale řeknu ti tajemství. V tomto směru mám něco málo prožito a nastudováno také, jen nikdy moc nešířím svůj postup. A ani se do této role nyní plně stavět nechci. Realita ale je, že je to každodenní chleba s klienty. Lekce bude pro mnoho těch, kterých se týká drsnější. Připrav se na to. Koncentruji dnes jeden kurz do jedné lekce. Kurz na téma Jak nebýt takzvaně hodný kluk. Dnes ti do této lekce připravím i více materiálů k samostudiu, protože toto téma z principu nemohu vynechat zde v kurzu, ale zároveň ho nechci rozebírat do velkých detailů. Pokud se tě bude týkat moc dobře, to ucítíš a v tom případě materiály proskoumej. Změní ti na 99,9 život. Budu dnes mluvit trochu více k mužům než k ženám, protože nevím, jaké to je být žena, ale vím, jaké to je být kluk, muž i hodný kluk. Hodná holka existuje mimo jiné taky. Větší jednostranost ale vůbec nevadí, protože se i tak dotkne obou pohlaví. Nacházíme se v kurzu Úzkost, Panika, slovní spojení hodný kluk stojí za mnoha nepěknými stavy, s kterými ke mně přichází na konzultace hlavně muži. Teda vlastně špatně ne muži, ale kluci. Slovo muži můžeme hned na začátku nahradit za kluci. Kluci jakéhokoliv věku, pubertáci, ale i kluci padesátníci, o své diagnóze vůbec nevědí. Co vlastně tvoří rozdíl mezi klukem, mužem a hodným klukem, čert aby se v tom vyznal. Naštěstí to není vůbec těžké k vysvětlení. Většina z nás se najde ve všech třech etapách a nemusíme zde rozebírat, pojmenovávat všechny archetypy, vys moje oblíbená kniha Král, mák, milovník, bojovník, z které obvykle rád vycházím. V dobách netolik dávných bylo v kmenech, kde žili pohromadě lidé různých věkových kategorií standardem, že v určitém věku přišla doba na transformaci kluka, chlapce, na muže, Můžeš si to představit jako určité mírnější či drsnější divadlo, kdy byl chlapec například unesen, doslova vyrván z náruče své matky, přes noc mučen někde v džungli a ráno navrácen po splnění zkoušky zpět mezi komunitu jako samostatný muž. Jak muži tak ženy měli své evolučně silně definované role, které se předávaly z generace na generaci. Tyto role se nám posledních pár set let silně vytrácí ze společnosti, což není těžké spatřit třeba při průchodu nákupákem. Tento rituál chybí, muži nejsou muži, i když se tak často snaží na pohled vypadat. Jsou to stále kluci, které nikdo neprovedl o ním rituálem. A ani mě nikdo neprovedl, nejsem výjimka. Táta mi umřel před očima někdy ve třinácti a mužské kruhy pro mě byly hudbou budoucnosti. To by ale nebyl celý problém této lekce. Z těchto malých kluků se stávají takzvaní hodní, na pohled stále dospělí kluci. Tedy kluci, kteří ve vztazích pod strachem z odhalení nasazují masky, názory a role herců, které jim nenáleží. Proč to dělají? Jsou v úzkých, mají strach z toho, že o něco přijdou, že budou potrestáni, přijdou o nějaký benefit pramenící ze vztahu a dělají takové kroky, které by sami za sebe nikdy neudělali. Jsou pod vlivem strachu, které je drží v neustálém střehu bránit svůj benefit i za cenu toho, že se budou chovat neautenticky, budou lhát partnerce i sami sobě. Existuje jich mnoho, třeba jednoduše strach z toho nebýt sám, nebo strach z potrestání, třeba i formou strachu ze ztráty sexu, což je jedna z často používaných trestů ženami, co si budeme říkat, nebo strachu z odhalení pro své okolí či nějak jinou formu komfortu. V tomto vztahu se postupně vytrácí jak důvěra, tak intimita, schopnost sdílet navzájem svoji realitu bez hrozby protiútoku. Od počátku vztahu tak hrají někoho, kým uvnitř nejsou, ztrácejí svoji mužskou roli, vizi, smysl, což je ona velmi důležitá mužská skoro number one hodnota neudrží svůj pevný směr a žena k němu postupně přestává určitým způsobem vzhlížet, akceptovat ho, přestává ho následovat. Z muže se tak stává hodný kluk snažící se o vyhovění všech požadavků své ženy, co by určitých pro něj sakra těžkých zkoušek, protože pokud nevyhoví, bude potrestán. Potrestán za neudržení své autenticity a to v krátkodobém běhu, ale o to více v běhu dlouhodobém, kdy už jednoduše nebude cesty zpět, například říct po 20 letech partnerství naprosto odlišný názor. Jako malý kluk tak poslušně požadavek naplní, aby byl hodný a nepřišel o odměnu a nebyl potrestán. A ženy mají opět od pradávna, díky své menší fyzické síle silně vyvinuté různé tresty, zbraně či schopnost alespoň velmi dobře manipulovat. Každý nesplněný test může mít za následek i trest. Hodnému klukovi tedy nesplnění požadavku přinese nějaký diskomfort. A ženy ví, jaký diskomfort bude muži vadit nejvíce. Každý to má jinak. Ať už je to ona absence sexu, hrobové ticho v domácnosti, finanční či materiální hrozby, zákaz jít s kámošem na pivo. A mohl bych vymýšlet stovky dalších. Často tak můžeš spatřit jev, kdy v úvodovkách chlap přišel o koule, stal se z něj pod pantoflák, stal se z něho poskok kluk, který jí ztratil vizi. Díky tomu muži, teda hodní kluci, nejsou autentičtí, nebudují si zdravé sebevědomí a i díky tomu partnerky v marných posledních pokusech vyhovět přicházejí. Ženy v nich přestanou vidět inspirativní zdroj hodný k následování. Volně řečeno si jejich ženy raději najdou potetovaného vězně, s kterým dříve nebo později utečou. Těchto později úsměvných příkladů bychom mohli vymyslet mnoho. Prostě muže, který ví, co chce, z fleku řečeno chlapa, co má koule a nebojí se říct autentický názor sám za sebe i pod hrozbou, že mu dá žena košem. Toto je velmi jednoduché konstatování, které by se dalo psychologicky rozebrat do velkých detailů, ale to není účelem dnešního dne. Ani se do této role nyní nechci stavět, jak jsem říkal, je to oblast, kterou sdílím ve směsi jen na konzultacích a často chlapy posílám do mužských kruhů. Suma sumárum, toto pro mě byla velká praktická lekce, která byla ukončena až po osmi letech kumulativních dlouhodobých vztahů přesně tímto posledním scénářem. Jednoduše řečeno, i já byl hodný kluk žijící v neustálém střehu z hrozby rizika. Prožil jsem si tento koncept až během posledních třech let před nejhorším scénářem a následně roku studia v mužských kruzích mezi knihami po naplnění toho obávaného nejhoršího scénáře. Byl to ale jeden z těch důležitých okamžiků v životě, které jsem v tu danou chvíli překvapivě dobře integroval, hlavně díky ostatním mužům okolo. A potkal jsem stovky dalších příběhů mladých i starších, kterým tuto lekci nikdo nikdy nepředal. A proto ti chci dodat nasměrování, praktickou část této lekce. Všude po světě existují tzv. mužské kruhy, kde se otevřeně řeší to, co se dříve řešilo v kmenech mezi muži. Kruhy jsou i ženské či smíšené kde můžeš otevřeně mluvit mezi muži o problémech, s kterými ti ostatní mohou integračně pomoci, protože je již prožili. Zároveň tyto skupiny najdeš i online v odkazech vedle videa v metalearning.cz a také v neskutečně kvalitních knihách, například No More Mr. Nice Guy od Glovera, což je opravdová bible po více praktický rational mail od Rola Tomasiho. Malé upozornění pod čarou. nejsem fanda Dady, který v České republice frečí taky dost. Nebýt hodný kluk neznamená být zlý kluk, bacha na to. Znamená to být autentický, nastavovat a objevovat své hranice, jít si po své cestě, naplňovat svoji mužskou roli, nebát se toho, že o vztah přijdeš, když přiznáš, kdo opravdu jsi. I tato fáze ale patří k cestě muže. Žena, která tě bude akceptovat takového, jaký jsi, tě bude následovat i tak. Ty ale nepřijdeš, laicky řečeno, o koule, což je stav, který kolem můžeme vidět na každém rohu a není to vůbec pohled veselý. Uslyšíme se ještě ve videokomentáři, tedy pokud se na tuto lekci díváš na metal CZ v kurzu a nepouštím ti ji někde jinde. Řeknu ti tam více příkladů. Drž se, Tohle je drsná lekce, pamatuju si hodně živě na první den, kdy jsem si vše popsal. Učitelka na základce ti tuto lekci pravděpodobně nepředá. A pro mnoho z vás tento okamžik nadešel právě teď. Mějte se. Zdar honza metalearning.cz na tomhle místě má být videokomentář, který na YouTube nebude. A nebude tam kvůli tomu, že to téma je poměrně citlivý i pro mě, zveřejní skoro všechno. A nechci aby fungovalo jako bulvárních 10 minut na YouTube. Takže pokud chceš vidět videokomentář, který natáčím teďka tady na tomto nádherném místě v Dolomitech, nevím, jestli se otočit tímhle směrem nebo tím druhým, protože to tady je nádherný, tak mrkni do kurzu Úzkost Panika. Tahle lekce je zařazená do kurzu Úzkost Panika, do asi První poloviny kurzu, který má v tuhle chvíli 50 lekcí a neustále se rozšiřuje, já vždycky říkám 50 lekcí, ale za rok jich má 70, takže uh, mrkni do kurzu a podívej se na druhou polovinu, protože druhá polovina uh, je poměrně hodně důležitá k tomu, uh, aby ten obrázek celého tohohle problému byl kompletní. Hodné kluky, těžký téma pokud se ti nějakým způsobem dotklo, držím ti palce, abys ho správně integroval. Podívej se na nějaký ty materiály, které jsem zmiňoval, ať už v animované části lekce, nebo ve videokomentáři v kurzu na metalearning.cz. Držím pěsti, drž se. Uživej život a čau. Pokud bys chtěl mít připravenou takovou lekci na každýčký den a katapultovat se během roku do nové dimenze, tak určitě mrkni na celé kurzy v metalearning.cz, které obsahují stovky lekcí a každý den se rozšiřují. Provedou ti od A do Z skrze oblasti, které 99% lidí v neuvěřitelné rychlosti 21. století ignoruje. Pokud nevíš, co je tvojí vášní onou vysněnou prací, která ti bude naplňovat tak, že se nebudeš moct večer dočkat, až ráno staneš z postele, mrkni na kurz Produktivita rychlou učení. Pokud se chceš naučit hodnotově a legálně podnikat, spravovat své finance a nechat peníze pracovat samostatně, začni kurzem Investice a pasivní příjem. Jestli cítíš, že je toho na tebe moc a zasahuje tě vlna stresu, úzkosti, paniky, strachu z budoucnosti, spust si jako první kurz Úzkost, panika. Nebo mrkni na další kurzy, které se připravují. Konec reklamního sdělení. Hlavně užívej života. Budu se na tebe těšit zase příště. Měj se krásně. Čau.